údržba letecké výstroje. Zodpovědná práce, kterou má tady na Kbelském letišti v Praze na starosti vojákyně Patricie. Její kolegyně Edita zase pracuje v logistice. Obě se řadí k ženám, které se nebály udělat kariéru v armádě a nejsou zdaleka jediné. Aktuálně je v Česku přes 3000 vojákyň z povolání. V rámci NATO jsme v tom nadprůměru z hlediska zastoupení žen v armádě. Těch 13% je například víc, než má taková jako meka progresivismu Norsko, jo? Takže v tomhle tom si vedeme relativně dobře a myslím si, že ten mírně rostoucí trend se nám podaří udržet i do budoucna. Náplní mojí práce je to, že komunikuji s veřejností, zabezpečuji akce na veřejnosti. Pracuji jako příslušnice směny policejní ochrany a mojí náplní práce je zabezpečovat policejní ochranu objektů Ministerstva obrany. Moji služební kariéru jsem začala od základní funkce. Poté jsem měla možnost vyzkoušet si štábní práci a nyní pracuji jako náčelnice skupiny ochrany objektů velitelství ochranné služby vojenské policie. Vojákyně v české armádě působí na mnoha pozicích a výjimkou nejsou ani na zahraničních misích. Nedá se říct, že by v některých oblastech jakoby úplně chyběly. Najdeme ženy u výsadkářů, u pilotů, u řidičů, u logistiky, a rozhodně u spojařů a nebo třeba u zdravotnic. Získáte struktury těch sil se dá říct, že obsazují nejvíce střední management. To je tam, kde jsou zastoupeny disproporčně, čili víc než 13%, čili v tom praporčickém sboru a sboru nižších důstojníků, tam jsou disproporčně zastoupeny více. Naopak méně jsou zastoupeny v těch nejnižších pozicích, takových těch nástupních, a potom v tom úplně nejvyšším managementu. Do rezortu Ministerstva obrany jsem šla díky rodinné tradici, a svou roli hraje také fakt, že mám ráda stabilitu a uniformitu. Vždycky se mi líbily lidé v uniformě. K práci v armádě mě přivedla zvědavost. Už jako mladá jsem chtěla studovat Univerzitu obrany. Nakonec jsem se vydala jiným směrem a dostala jsem se k vojenské policii. A jsem hrdá, že můžu být u vojenské policie.